Tak čau čau, přeju vám krásný večer, dneska trošku takhle pozdě, ale já jsem se trošku sekl u Romana, koukal jsem, jak jede a potřeboval jsem ještě trošku, no konečně, trošku potrénovat, protože samozřejmě jdu zase minimálně na top 5. Uteklo mi to o jeden bod v tom Fast Food Cupu, takže teď to prostě už musí vyjít na podruhý, jo. Odpoledne jsem si to trošku projel, protože jsem věděl, že za dveřice budu potřebovat udělat nový noty, protože jsem věděl, že tam mám fakt blbý. A jakoby hodně se to potvrdilo, když jsem to trénoval, jako projel jsem si prostě, hlavně ty zádveřice jsem si projel, protože jsem věděl, že tam mám prostě v těch notách nějaký chyby. Jakože fakt tam byly fakt jako věci, jakože tam bylo levá místo pravá. Tak to jsem si jako opravil, no. A pak jsem si ještě tam projel ten Komárov a odry jsem měl teďko nedávno, tak jsem to ani nezapínal a jinak už tam toho moc není, no. Valmes nepotřebuju trénovat, ten znám až moc dobře už. Tak uvidíme, jestli to k něčemu bylo. Jinak čau Romane, čau Martine. Milá zdravím. Snad se vám přiblížím, viděl jsem Radstára, viděl jsem Romana, že už mi tam nasekali nějaký časy. Takže budu mít srovnání hezký. Tak samozřejmě, jak byste asi čekali, tak pojedeme se Subaru. No, a odstartujeme to tady na Valmezu krásně. Mám tady Šlofův setup, který jsem si stáhnul, který tam posílal. Který by měl držet hezky. Přidej si brzdy, mě se s tím brzdilo dobře. Tady jak to měl Šlofa. Nebrzdí to, ty máš asi nějakou to, jinou nohu, já jsem třeba byl schopný jet i s tím Falkovem jakoby minule na té druhé impreze. Akorát prostě jsem musel trošku jakoby upravit ten jízdní styl, ale pak mi to vlastně přišlo vlastně jako dobrý, jo. Dlouhou převodovku nevím, jako mě to, já jsem to dneska zkoušel a mně to nepřišlo, že by to bylo až tak jako dobrý. Mně přijde jako, že tu dlouhou bych využil akorát na těch zádveřicích a jinak jakoby tady mi to jakoby vůbec nepřišlo nějak jako extra dobrý, ale jsem se tam nikdy. Já jsem si to dneska projel po obědě a právě jsem nad tím přemýšlel, že by to mohlo být jako takový rychlý. Já na těch zádveřících jo, ale na ten zbytek jako na Valmez vůbec. Jo, nějaký tyhle ty Horažďovice tam jako tam to využiješ na té rovince na konci maximálně. A mně to přišlo spíš jako, že já nevím, prostě s tou krátkou se mi líp nějak řadilo a líp jsem trefoval prostě ty stupně do těch zatáček, no. A nepřišlo mi jakoby na tu střední, jsem tam měl nějakých 206 km prostě max a málo kdy jakoby mi přišlo, že bych tam byl schopný jakoby jet na tom omezovači, jo. Fakt jenom byly ty zádveřice, kde možná bych radši jel s tím omezovačem, protože pak už tam dostávám se do takových rychlostí, které pak zase nejsem jako schopný zvládat, jo. To je, že se mi odměna dobíjí 2 minuty.
To tam bylo vždycky, to je tam od začátku. Já nevím, hele, mě teda to, já... No konečně. Zase Falco maší to, maší úplně skoro zadarmo, takže ty 2 minuty musíš vydržet. Letěl si 220, no ale to jako těch 220 to muselo být jako fakt na nějakým kousku, jenom třeba fakt v těch zádveřících si myslím, jo, jinak tady, tady mi to nepřišlo, že bych někde jako byl schopný toho vůbec jako dosáhnout. Hlavně se mi to, ty stupně se mi jako tam prostě nevycházely, no. Projel jsem si to prostě s krátkou i s tou dlouhou jakoby v oboje a prostě mi to s tou krátkou vyhovovalo líp, jako no. No nic, konec kecání. Jdeme do toho, já si dám prostě tu střední, podle mě prostě to bude pro mě lepší v tuhle chvíli. A uvidíme, jak to dopadne. Ty si kecal, užij si omezovač, no tak uvidíme. Já jsem rád, spíš ať mě to omezí na těch zádveřicích, já bych... Já bych to tam stejně rozbil v nějakých 220. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, 250. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2, váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 100. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 50. Pravá 3, 30, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 140. Pravá 1, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2, váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 60. Pravá 3, 30, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 150. Pravá 1, 200. Levá 6. Dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2, váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 60. Bacha, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, utáhne, levá 2, otevře, utáhne, 50. Pravý vracák. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák. A máme to za sebou.
Jo, jsem ještě porazil Red Stara i Romana. Jsem dojel nějak dobře ten poslední úsek. Nezaměstnaný, nemá vůbec na nic čas. To je stejný, no. Já jsem to měl úplně stejně, když jsem byl nezaměstnaný. Já nevím, ale to s tou převodovkou já nevím, jako je to možný, ale já jsem si projel, udělal jsem si ty průjezdy vedle sebe, prostě s krátkou i s dlouhou. A s tou krátkou jsem prostě kromě zádveřic vždycky byl jakoby na tom líp. Takže prostě třeba jenom to jako jezdím blbě, ale pro mě v tuhle chvíli asi je prostě lepší mít tam tu krátkou, nebo ne krátkou, tu střední, no. Přesně tak, Falko chystá nový studio na profi streamy. Už se těšíme. Tak Horažďovice, Komušín, to už bude trošku horší. Já se bojím tady, bojím. 4, 60. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 5, horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, 100. Krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, váže, levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60, pravý vracák. Levý vracák, zúží, 120. Levá 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, váže, horizont, váže, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, opatrně, krátká, levá 5, váže, pravá 3, váže, horizont, klame, levá 5, pravá 4, krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, 60, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 100. Levá 2, rozšíří, 60. Levá 4, dlouhá, plnej, 180. Krátká, pravá 3, plnej, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80.
pravá 5, 350. Horizont, váže, pravá 5, plnej, drž se vpravo. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Druhej, tyjo. O desetinku za radstárem. No, jsem o dvě desetinky jsem horší než můj max, jo. To jsem to zajel blbě ještě. Děkuju, čau, čau. Joši, to stejně takový výprodej. Asi jim to moc nešlo, no. Když to vidím. Protože to není normální, tohle. Dokdy dneska stream? Hele, nevím, záleží jak na tom budu, no. Určitě chci odjet tohleto. A pak možná dám CSR. Ale určitě nic víc dávat nebudu. Nevím, jak dlouho může to CSR jako o tomto trvat. Já jsem přemýšlím, že bych třeba odjel ten summer. Ten by měl být celkem jako rychle a pak bych dal třeba jenom první nebo první dva legy, protože tam je pak ta own-in pohja nakonec a to nevím, jestli budu pak jako k půlnoci schopný odjet. Ale uvidíme, no, uvidíme. Tři, dva, jedna, jeď, 80, levá 6, horizont, opatrně, levá 1, neřeš, na šotolinu, pravá 3, dlouhá, levá 4, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, dlouhá, stop, pravá 3, 140. Opatrně, pravá 5, skok, opatrně, levá 3, utáhne, na asfalt, 80. Pravá 6, horizont, 250. Levá 4, řízní, stop, pravý vracák. Levá 1, táhlá. Pravá 5, levá 5, levá 5, utáhne, 50, pravá 2, levá 4, utáhne, váže, pravý vracák, levý vracák, 60, krátká, levá 6, pravá 6, 250, pravá 2, dlouhá, táhlá, pozdě. Levý vracák, 60. Levá 3, zúží, váže, pravá 2, dlouhá, táhlá, utáhne, 60. Krátká, levá 6. Pravá 5, váže, levý vracák, 200. Levá 6, pravý vracák, 180. Pravá 6, 200.
1, 60. Pravá 6, 160. Levá 1. Pravá 6, 80. Levá 5. Pravá 5, hodně dlouhá, utáhne, 60. Levá 3. Pravá 6, 140. Pravá 6, 120. Pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, poloviční, 80. Ne, do prdele, do prdele, do prdele. Vaříme, dlouhá, dlouhá. Ale to v hajzlu. Levá 5, hodně dlouhá, konec utáhne. Váže, pravý vracák, 100. No nežiju, levá, protože příští pět, to, příští RZ-u už nepojedu, že jo. Levá 4, utáhne vracák, 180. Levá 6, kopeček, váže, pravá 4, utáhne, levá 3. Pravá 5, dlouhá, utáhne, otevře, 100. Levá 5, dlouhá. Je, přežili jsme to. Do prčic, tak to mě teda štve. To je konec, no, tohleto. To je přesně to jediné místo. Jediné místo, kterého jsem se bál. Už jsem tam přijížděl s tím respektem, jakože už to někde bude a zase jsem to prostě nevychytal, no nevadí. To je v hajzlu, no. Kdyby se to stalo tady, no, tak by to bylo v pohodě, ale za dveřici to je 15 km, protože tam nemám šanci jako dojet. 10 minut bylo předtím, no. Tak to mě teda jako mega, mega mrzí teďko, no. Protože to bylo fakt rozjetý krásně. A jedna debilní prostě zatáčka, no. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 4, 100. Horizont, pravá mírná. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, vaříme, 160, horizont. Ten vzduch by to mohl hezky uchladit mírná, tady, ne? Horizont, 100. Tady to poletí. Levá 1. Horizont. Pravá 2, 120. 15 to asi nedá, no. Horizont, 100. Levá 6, horizont, 100. Brzda, levá 3, utáhne, nezeš, horizont. Levá 3, krátká, horizont. Pravá 6, horizont, levá 6. Pravá 4, krátká, horizont. Pravá mírná, horizont, pravá 5,
levá mírná. Olej zatím chladí, no. No máme jenom jeden, lek a pak máme vlastně druhý lek jako power stage, že jo. Takže prostě jakmile jednou něco poděláš, tak prostě končíš, no. Je to krutý, ale zase je to takový krok asi k realitě, že jo. Opatrně, horizont, pravá 2, kope 100. Horizont, levá 6, 100. Pravá 6. Už je to hajzlu, už to nepůjde dolů. Levá 5, utáhne. Řízí, 100. Levá 6, dlouhá, váže, horizont, uvnitř pozor. Levá 5, krátká. Levá mírná, 180. To mě teda štve, zrovna na těch odrách tam takhle ryby, no. Hlavně, že to říkám, horizont, že to odry jsou jediný, který jsem si neprojel. Tak jsem tam přesně skončil. Výměna oleje za jízdy, to bych mohl, hele. Horizont, stop. Já zkusím spolujezdce, jestli by vyskočil a vyměnil to. Opatrně, pravá 5, utáhne 3, zúží, 100. Tak se stihneme aspoň ten na tu naší československou rally. Horizont, levá mírná, 140. Horizont, pravá 6, dlouhá. 240, aha. Horizont, 350. To je blbý, že teď už toto, no, teď už to nechladí, už to nepůjde dolů. Pravá 5. Levá 6. Opatrně. Pravá 3. Řízí, zúží. Pravá mírná. Horizont, dlouhá, pravá mírná, 250. Jaký krásný to mohly být souboje s tím Radstarem a Romanem do prčic. Teď ti praskne pružina na spojce, jak není zvyklá. Opatrně. No zrovna pravá na tyhle ty věci 250. Docela zvyklá je, protože se mi to stává docela často. Horizont, pravá mírná, 120. No jo, bohužel no, jedna blbá chyba. Levá 3, řízí, 100. Ale třeba to ještě to, pravá třeba dva, to ještě dojede. Levá 6, dlouhá, 120. Levá 4, utáhne 2. Pravá 2, neřeš. Do prdele, tak, takhle ne. Levá 2, horizont, klikaté, levá 5. Ani psychika ani ne, ale to spíš prostě jsem si tam ty odry nepohlídal jako no. Já jsem věděl prostě, že tam je to místo a už jsem tam jel s takovým jakože možná moc respektem a nedopadlo to dobře no. Pravá mírná, 120. Bohužel, no, jedna chybka a je hotovo. Přesně tak. Zúží na most, levá 6. Horizont, pravá 5, dlouhá 250. Celá několik ten olej dá, jo.
A už to cíklo. Pravá 3, minus, zúží, stop. Levá 3, řízni, strom na vnějšku. 140. 564. Levá 4, řízni, 120. Horizont. Levá 6, dlouhá, 80. No a za chvilku bude konečná, protože to bude do kopce. Levá 6. Bacha, bacha. Levý vracák, přes ručku. Pravá 4. Pojeď. No nic, no. Tak jdeme na power stage. Takhle jsem to úplně neplánoval, no. Začátek byl dobrý, no. Bohužel. Bohužel. Jedna malá chybka a je to v háji. A ještě s tím, jak teďko prostě nejsou ty servisy, že jo, co bych ještě před třeba 14 dníma opravil prostě, vodní pumpa, radiátor, tak prostě už neopravím, že jo. Sereme bude bolest, no, to možná teďko i stihnu, hele. Přesně tak, je to blesková radí, no. Stačí jedna chyba a je konec v podstatě, no. No to je pravda, Serum byla bolest i doteď, ale teď bude ještě jako o to větší. No nic, hele, tak pojďme aspoň tady zkusit tu power stage prostě zajet. Prostě to bude buď a nebo. Tři, dva, jedna, jetěte rovně, 250. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, neřeš, pravá 2, zúží. Levá 2, váže, pravá 1, 50, levý vracák, pravá 2, 100, drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 50, pravá 3, 30, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 140. Pravá 1, 200. Levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, neřeš, pravá 2, zúží. Levá 2. Váže, pravá 1, 50. Ne! Levý vracák, pravá 2, 80. Drž se vpravo, pravá 4, utáhne, zúží, klikaté, 60. Pravá 3, 30, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 150. Pravá 1, 200.
levá 6, dlouhá, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 2, zúží. Levá 2, váže, pravá 1, 50. Levý vracák, pravá 2, 60. Bacha, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, utáhne, levá 2, otevře, utáhne, 50. Pravý vracák. Drž se vlevo, pravá 2, levý vracák. Cíl, dáme to ještě jednou. Yes. Aspoň, že tak. To vypadá na top 6 power stage a já budu ten 6, vole, jo. Ale těsný to bylo, těsný, kluci. A takhle to mohlo být klidně celý ten závod, jo. Takhle jsme tam prostě mohli být namačkaný, no, kdybych to neskazil na těch odrách, no. To byl rozhodně asi můj nejrychlejší závod, no. No nic, no nedá se nic dělat, takhle je to nastavený prostě. Je to stejný pro všechny, je to vlastně jako zajímavý. I když jako když to zkazíš třeba na prvních pár RZ-ách, tak tě to naštve, že jo, ale hlavně když to rozjedeš jako já, ale je to tak prostě, no. A na druhou stranu jako třeba to, i když to bude znamenat jako dost velký nárůst SR-ek, tak prostě to, že jako neopravíš prostě půlku motoru za pět minut prostě nějakýho road servisu, je asi jako dobře, víš. No, celkový výsledek nic moc teda, no. Ale aspoň, hele, já si myslím, že aspoň tam na těch prvních dvou RZ-ách aspoň budu svítit docela vysoko. A na té power stage to taky vypadá celkem fajn. Tak uvidíme, co alieni, kolik jich to pojede, kolik jich to zajede. Třeba by tam mohl nějaký bodíček padnout. Falco nesouhlasí, jako... Může s tím nesouhlasit, jak to je, může s tím nesouhlasit, může se mu to nelíbit, ale... Je tak všechno, co s tím může dělat v tuhle chvíli. No nic, pánové, hele, tak si dáme to naše československý rally, no. Já jsem čekal teda, že si ho dáme třeba tak za hodinku, ale nevadí.